Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si Šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Šetko, ale teď jedu já, tady spíš bubnuju. Nate, můžu si půjčit tvůj vozík a svést z vyhlídkového kopce? Promiň, Sašetko, ale potřebuju ho na sbírání oříšků a taky bobulí pro své lesní přátele. Aspoň, že oni mají kamarády. Uf, uf. Můj omazlený mazánku, aspoň, že Bobík mě má rád. Kdo potřebuje vaše hloupé hračky? Bobík si se mnou hrát bude, viď? Uf, uf, uf. Pojď, Bobíku, budeme si hrát spolu. Je, ta Sašetka ale vypadala naštvaně. Ale neboj se, ona spíš štěká než kouše. Přiznej si to, Gargi, jediné modré tady kolem je moje čepice. Já ti říkám, Vrtochu, že jsou tady Šmoulové. Ano, já to cítím v kostech. Ruf, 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 ruf. Klouzavá koule, hrát si s tebou na klouzačku je legrace, Bobíku. Tyjo, to vypadá bezvá. Pojď, tak jdeme. Poslední na stromě je skvělá šmorůvka. Ahoj, co tady provádíš, Sašetko? Jo, my si chceme taky hrát. Nechtěli jste se se mnou rozdělit o svoje hračky, tak proč byste si měli hrát s mým Bobíkem? Tvým Bobíkem? Přesně tak. Od teď je Bobík jenom můj. Ale Bobík přece patří všem Šmoulům. A všichni Šmoulové patří mně. Gargamel! Vrtochu, zastav toho protivného vořeka. Pejsek! Tohle si zařík sám! Vraťte se sem, vy modrojaterníci! Teď to rozhodně schytáš, Gargameli! A nechcete si se mnou dát trochu šmoulího gulášku? To asi znamenalo, že ne. Mami! Mami! Dobře, že tady byl můj pes a zachránil nás před hrozným Gargamelem. Bobík je stejně tak tvůj, jako náš, víš? Jo, jo, ty jedna bobule. Jo, tak to se teda ještě uvidí. Pokud myslíš, že tyhle vypadají dobře, tak počkej, až ochutnáš sušenky od Mlsouna. Vypadá to, že tě dnes nějak honí mlsná, Sašetko. No, jen klid, taťko Šmoula. Já se o ně podělím se kamarádem. To je dobře, ale ať si neskazíš chuť před večeří. A nebo Bobíkovi. Tady máš, kamaráde. Je, tak co budeme dělat teď? Já nevím. Ojej, měla bych si to schovat na později. Ahoj, chceš si s námi hrát, Sašetko? Ne, díky. Radši si budu hrát se svým štěňátkem. Není to jen tvoje štěně a já ti to dokážu. Tak to klidně zkus. Pojď, Bobíku, budeme si házet. Vidíš, co jsem ti říkal? Ale Bobíku, co pak bys nehrál radši se mnou?
Bobíku, půjdeme si házet do lesa. Vypadá to, že se z Bobíka stává pes jediného šmouly. Teď mám protištěněcí ochranu. Ti malí modrobřichatí škůdci nemají šanci. Šmoulové, za nimi! Omazlený mazánku, ty jsi nejšmoulovatější kamarád na světě. Dobře, Bobíku, tady je to. Dívej, tamhle je šmoula. Ojeje. Chyť mi tu lákavou jednohůvku. Olisavý otázku, proč odtud rychle zmizím? Vrať se sem, ty zrádný modrý pavlsku. Sakryš, to je ten uslindaný vozech. Já tomu nerozumím. Jak to, že nám zase nechce ukousnout hlavu? Ano, taky mě moc těší. Sakryš, třesu si dlapou s plechatým psem, co se to děje? Podívej, Gargi, má na té svojí psí kebuli bouli. Asi ztratil paměť, když se praštil do hlavy. Teď, když se mu do hlavy vrazilo trochu rozumu, mohl by nám být ten pomatený tvor k něčemu dokonce i dobrý. Ale na co toho špinavého ořecha potřebuje? Jo, špinavej! Dej si pozor, co říkáš o mém vzácném mazlíčkovi. S troškou výcviku bude tohle štěně první pes na lov šmoulů na světě. Aha! Je, co budeme dělat teď? Nevím, ale já jsem úplně uházenej. A mě to bubnování úplně ubíjí. Neviděli jste Bobíka? Najednou mi zmizel neznámo kam, když jsme si v lese házeli klacík. Je, Sašetko, to už konečně Bobíka přestalo bavit být jen tvůj pes? To není legrační. Já vím, že se Bobíkovi stalo něco hrozného. Jo, nebreč, Sašetko, my jsme tě jenom škádlili. Jo, my to tak nemysleli. Snažila jsem se ho tam najít, ale Gargamel mě zahnal pryč. Neboj se, Sašetko, my ti pomůžeme Bobíka najít. To tě naučí držet ty tvoje mizerné blechy dál od mého šmouteriéra. Pospěš si, Gargi, už umírám hlady. A už je to tady, pokrm hodný velkého krále. Cože? Co je to za podivný nápad? Jak to, že ten čokl dostává královské jídlo a já jen tuhle šlichtu? Protože toho ořecha uplatím, aby pro mě lovil šmouly. Jak uvidíš některého z těch modrých myšáků, tak ho takhle popadneš do tlamy, jo? Vypadá to, že je s ním konečně psina. A pak to mizerné šmoulisko doneseš páníčkovi Gargamelovi, je ti to jasné? Ještě ne, miláč. Nejdřív musíš donést mého dobroučkého modráska a pak dostaneš svoji ňamku. Vážně si myslíš, že ti ten pes bude nosit šmouly? Ujišťuj tě, že můj nový učedník mi přinese mou zaslouženou odměnu. Ale fuj, mám pro tebe novinu, Gargi. Tvoje výcvikové metody jsou k ničemu. Bobíku! Není to jenom tvoje vina, Sašetko. Kdybychom se s tebou podělili o hračky, tak by se tohle nestalo. Nat má pravdu. Myslíte to vážně? Jasně, to se pláč. Tak pojďte, rychle najdeme našeho pejska. Jo, a odteď se budeme všichni o všechno dělit. No, vždycky jsem chtěl být šéfem smečky, ale tohle je vážně nesmysl. Zmlkni ty hloupý čoklíku a ukaž svému drahému pejskovi, jak se chytají šmoulové. Přines, Fido. Hodný pejsek. Bobíku, kde pak jsi? Šmoulové, chyť je. Tady, Bobíku, kde jsi?
Bobíku! Ostrakaté straky, tady ho máme! Jste rádi, že mě vidíte, co? Poběž, Bobíku, odšmoulíme odtud! Bobíku, dones mi ty malinké šmouly! Gardi se opravdu zbláznil, jestli si myslí, že mu Bobík bude nosit šmoulete jako o život! Ty myslíš mého Bobíka? Mohl bych toho psa využít k tomu, abych dostal čarodějnický diplom. Klobouk dolů, Gargi, ten tvůj ořech je opravdu veliký pašák, já zírám. Najdi si svého vlastního šmouteriéra, ty chodící pytli, dle. Tohle není fér. Zasloužím si něco za pomoc při výcviku toho potrhlého hafana. Já taky. Tak si vezmi tohle, dutá hlavičko. Jakmile ulovíme další šmouly, páníček Gargamel odmění svého šmouteriéra dobroučkou modrou sušenkou. Poslouchej, i když už nejsi náš pes, stejně tě máme rádi, Bobíku. No teda sakr, víš, ta rána do hlavy mu asi musela pomotat paměť. Jo, a vypadá to, že si vzpomněl, co si zadarmo šlapa. Rychleji, ty blechatče, rychleji! Šmoula pána, to bylo těsné. Až to bylo nepříjemné. Hurá! Můj šťastný šťavíku, to vypadá, že je náš Bobík zase šmoulovatý jako dřív. No, moje malá šmoulata, zdá se, že si Bobík svou oslavu na uvítanou opravdu užívá. Nic není dost dobré pro našeho Bobíka, že? To tedy určitě ne! Boop, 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 boop.